Dobrý den, už v pondělí na vás čeká další díl pořadu Pojďte na pivo. Trochu speciální, protože pozvání přijal šéf chomutovského florbalu a učitel Martin Bocián, o kterém je známo, že nepije pivo. Také proto jsem se vyzbrojil a koupil jsem mu sklenici džusu. Na druhou stranu je otázkou, jestli v průběhu našeho povídání lehce nezmění názor. A to je otázka i pro vás. Do komentářů na Facebooku pište svůj názor. Myslíte si, že v průběhu našeho povídání pořadu Pojďte na pivo se boca piva napije? Uvidíte v pondělí.